V základech teorie množin máme pouze množiny. Prázdnou množinu, množinu obsahující prázdnou množinu, ale zatím vlastně nemáme ani přirozená čísla, jako je 0, 1, 2. Jako všechno v teorii množin i čísla budou muset být množiny. Jenom si musíme ujasnit, které. Tak třeba nulu je docela přirozené, reprezentovat jako prázdnou množinu. Jednička by pak mohla být množina obsahující nulu, dvojka množina obsahující jedničku a tak dál. Takhle bychom čísla sice zavést mohli, ale není to praktické z několika důvodů. Za prvé se tento postup těžko zobecňuje na originální čísla. Jak bychom takhle třeba chtěli reprezentovat originál omega? takhle. A co Omega plus 1? Sice si tady na obrazovku můžeme nakreslit nekonečnou posloupnost do sebe zanuchrených obdélníčků, ale jednak to odporuje axiomu fundovanosti a takhle vyobrazená omega plus jednička už ve formálním jazyce teorie množin nedává vůbec žádný smysl. Takhle by to teda nešlo. A snad ještě podstatnější nevýhoda takhle zanořených přirozených čísel spočívá v tom, že bychom přirozená čísla rádi používali k měření velikostí konečných množin. Ideálně pomocí párování s daným přirozeným číslem. Jenže když přirozená čísla zavedeme takhle, tak každé přirozené číslo, kromě nuly, je jednoprvková množina. Praktičtější bude, když bude mít každé přirozené číslo tolik prvků, kolik uvádí. A to jsou důvody, proč se přirozená čísla typicky staví následovně. Nula je prázdná množina. Jednička je množina obsahující prázdnou množinu. Zatím je to stejný. Dvojka by ale měla být dvouprvková množina. A do posud jsme se storili dvě množiny. Nulu a jedničku. Takže dvojka bude obsahovat nulu a jedničku. Trojka pak bude množina obsahující nulu, jedničku a dvojku. A tak dál. Taková definice přirozených čísel je z řady důvodů šikovná, ale prakticky žádný matematik si přirozená čísla nepředstavuje jako hromadu do sebe zanořených množin. Co se ale může hodit, je jedna expanze. Interpretovat jedno přirozené číslo, třeba pětku, jako množinu všech čísel menších než pět. Takový pohled by se mohl líbit programátorům. Například tohle video je naprogramované v programovacím jazyce Python. A v tomhle programovacím jazyce často narazíte na funkci range. To je funkce, která dostane přirozené číslo a vrátí seznam menších přirozených čísel. To se může hodit, když chcete třeba projít všechna čísla od 0 po n-1. A při programování něco takového typicky chcete docela často. Vtip teorie množin je v tom, že tam funkce range vlastně není potřeba, protože můžeme každé číslo rovnou považovat za příslušný seznam. Teď už se ale vrátíme do rizí matematiky s nekonečny a ukážeme si, jak přímočaré je zobecnění přirozených čísel na čísla originální. Originál omega bude opět množina všech předchozích čísel, tedy množina přirozených čísel. Takže nejenom, že originál omega uspořádáním odpovídá omeze sobě množině přirozených čísel. Ono to vážně není nic jiného než množina přirozených čísel. Dál originál omega plus 1 je množina všech přirozených čísel s omegou k tomu a podobně bychom mohli pokračovat. S formálně zavedenými originály je všechno mnohem prozaičtější. Nemusíme říkat, že suprému množiny originálů je něco jako sjednocení. Tím, že všechny originály obsahují to samé, je to skutečné sjednocení. Přesně to, které nám poskytuje axiom sjednocení. Podobně v páté kapitole jsme si zavedli dvě dole originálních čísel. Buď co by reprezentant dobře uspořádané množiny, nebo co by index do nějakého většího originálu. No a teď už se nemusíme tvářit, že menší originály jakoby ukazují do většího originálu. Ony to prostě jsou přímo jeho prvky. Další, pěkný pohled na věc je přes graf náležení. Když máme dva obecné originály alfa a beta, tak to, že alfa je menší než beta, se pozná tak, že když se na betu díváme jako na množinu, tak alfa v té množině leží. To jsme v kapitolách o formálním světě množin a o axiomech značili modrou šipkou z alfy do bety. Takže když si mezi originály nakreslíme šipky náležení, budou šipky směřovat vždy z menších originálů do větších. Vlastně tenhle graf náležení určuje na originálech uspořádání přesně tak, jak jsme si uspořádání popisovali v kapitole 10a o aplikacích kartéského součinu. Jenom tentokrát šipky neznačí podnožinu kartéského součinu, ale ten rizí základ, na kterém celá teorie stojí. Obecně takto můžeme běžným způsobem definovat formální originální číslo. Je to taková množina, která je dobře uspořádaná grafem náležení a její prvky neobsahují nic navíc. To znamená, že na prvky originálu nebude ukazovat nic mimo toto originální číslo. Téhle druhé vlastnosti, že prvky originálu neobsahují nic navíc, se taky někdy v literatuře říká, že je to transitivní množina. Takže odborně řečeno je originál transitivní množina, která je dobře uspořádaná relací náležení. Ve zbytku kapitoly se podíváme na axiomatickou konstrukci dvou důležitých originálních čísel, konkrétně omega a omega 1. Začneme s omegou. Když jsme si představovali axiomy, tak jsme si zjednodušeně řekli, že axiom nekonečná říká, že existuje množina všech přirozených čísel. V takovém případě bychom měli konstrukci omegy danou axiomem, protože omega není nic jiného než množina přirozených čísel. Ale toto znění axiomu není úplně přesné, je to malinko složitější patrně proto, že matematici mají radši kratší axiomy a delší důkazy. Přesná formulace axiomu nekonečná zní. Existuje množina M, která obsahuje prázdnou množinu a kdykoliv v ní leží nějaká množina X, tak v této množině M leží i množina X, do které přidáme X jako prvek. Z toho plyne, že když už M obsahuje prázdnou množinu, musí obsahovat i prázdnou množinu, do které navíc dáme prázdnou množinu jako prvek. Takové množině taky říkáme jednička a prázdné množině taky říkáme nula. Pokračujeme. Jednička je množina obsahující nulu. Když do ní přidáme jedničku jako prvek, získáme množinu obsahující nulu a jedničku, Tedy dvojku. Když do dvojky přidáme dvojku jako prvek, získáme trojku a tak dále. Obecně tak v množině M musí ležet všechna přirozená čísla. Nemáme už ale zaručeno, že v M není nic navíc. Klidně by množina M mohla obsahovat další originální čísla nebo i další naprosto nahodlé množiny. Naštěstí máme axiom vydělení, kterým můžeme všechny ty zbytečné prvky vyházet a nechat si jenom přirozená čísla. A teprve tak, až dostaneme omegu, čili množinu přirozených čísel. Není to od axiomu nekonečna daleko, ale bylo třeba udělat navíc jeden krok s axiomem vydělení. Teď si ještě jednou projdeme konstrukci omega jedničky ze sedmé kapitoly jelikož v sedmé kapitole jsme to nemohli udělat pořádně, když jsme ještě neměli axiomy. Začneme s množinou přirozených čísel omega, kterou jsme se storili před chvílí. Dále se storíme kartéský součin omega krát omega. To můžeme nakreslit jako graf, kde vede šipka z každého prvku do každého. Plus tam budou ještě smyčky z jednoho vrcholu do toho samého, ty teď nekreslím, už takhle je to pěkně nepřehledné ze součinu omega krát omega vytvoříme potenční množinu. To znamená, že každý prvek výsledné potenční množiny bude podmnožina kartéského součinu omega krát omega, neboli určitý orientovaný kráv na přirozených číslech. Některé podmnožiny kartéského součinu omega krát omega přitom reprezentují nějaká uspořádání. To znamená, že máme šipku mezi každou dvojicí přirozených čísel, a můžeme přirozená čísla přeuspořádat tak, aby šipky vedly zleva do prava. Takovou podnožinu omega krát omega radši znázorňujeme jako pořadí přirozených čísel a všechna tato uspořádání tvoří podnožinu naší potenční množiny. Tuto podnožinu jednoduše sestrojíme a k vydělení. Některá uspořádání navíc mají tu vlastnost, že jsou dobrá. Neobsahují nekonečnou klesající posloupnost. V množině všech uspořádání tak máme další podnožinu množinu všech dobrých uspořádání na přirozených číslech. A to je ta množina, pomocí které postavíme omega jedničku. Zlibovolené, dobře uspořádané množiny totiž můžeme pomocí transfinitní rekurze a opakovaného použití a k nahrazení postavit odpovídající originál. V každém kroku rekurze vážíme počátek uspořádané množiny, který proměníme v příslušnou množinu originálu. Takže na začátku máme prázdný počátek. Ten přijde v prázdnou množinu, tedy na nulu. Potom počátek obsahující první prvek přijde na množinu obsahující nulu, tedy na jedničku. Z dalšího počátku vznikne dvojka, potom trojka a tak dále. Úplně stejně pokračujeme v limitním kroku, z počátku naší množiny před nulou vznikne množina všech přirozených čísel, tedy omega. Stejně vzniknou další ordinály, až nakonec proměníme axiomem nahrazení všechna přirozená čísla a dostaneme odpovídající formální ordinál. Takhle jsme dobrému uspořádání na přirozených číslech přiřadili jeden formální ordinál. A dalším uspořádáním přirozených čísel Můžeme přihladit další originály. Takže kdykoliv nám někdo dá dobré uspořádání na přirozených číslech, můžeme sestrojit odpovídající formální originál. Protože navíc máme všechna dobrá uspořádání na přirozených číslech v jedné množině, můžeme použít axiom nahrazení ještě jednou a z množiny všech dobrých uspořádání přirozených čísel se množinu všech formálních originálů mohutnosti alef nula. A to je skoro omega jednička. Omega jednička se totiž skládá ze všech spočetných originálů. To jsou konečné originály a pak originály mohutnosti alef nula, které už máme v jedné množině. Zbývá tedy přidat konečná originální čísla alias přirozená čísla, tím, že naši množinu ještě sjednotíme s omegou. A je to, takhle se z axiomů se storí omega jednička. Tuším, že formální konstrukce jedné nepředstavitelné množiny asi nepatří mezi ty nejzábavnější části teorie množin, ale považoval jsem za vhodné ještě trochu ukázat axiom nahrazení a současně jsem chtěl uvést na pravou míru tu mírně zamlženou konstrukci v sedmé kapitole. V dalším díle navážeme na přirozená čísla a sestrojíme si čísla reálná. A k tomu vyřešíme takto trochu překvapivou úlohu o nespočetných na Naschle příště!